zbavit zem zbytečných nákladů. Rozeznávám obchod ztrátový, však těžko říct, jestli král to ví. Užívá po svém právu dám, nevnímá, když já mu zprávu dám. Slabý král, je to vážně on, dobře zná víno, vážně hon. Já vím, já z královen, usmívám se, i když zahanben. Nedám průchod temným náladám, dobrý důvod k pomstě stále mám. Schopný muž je tento D'Artagnan, místo důstojné já vám v gardě dám. Nevzdává se, kdo své sítě zná, báječná taktika vítězná. Já vím, já co kolem pasí, mnoho informací, kardinál si žádá. Tisíce náruka za něj vždycky rychle daří, s hrdou trvá jeho excelence vláda. Jo! Já vím.